Vždycky jsem říkal, jsem Moravan, toť chlouba má, narozené v Holomoucu a skoro do svých 19 let jsem žil jenom na Moravě. Ze střechy rozhlasu bylo vidět nejméně 10 obrněných vozů. Lidé se opět snaží zabarikádovat pomocí automobilů a těžkých nákladních vozů. Zatím okupační vojska nemají přístup k rozhlasu. Jsme udělali černou knihu, to byla dokumentace 7 pražských dnů o reakci československého obyvatelstva, zejména v Praze, na invazi bratrskou. Pak s tím Brežněv v Kyjevě v prosinci mlátil na stůl a před Vánoci 68 československé vládě přišla oficiální protestní nota proti této knize od sovětské vlády. O emigraci jsem začal uvažovat na začátku roku 75, poté, když mě vyhodili z koliby u pastýřky, kde jsem byl jenom 4 měsíce vrátný a šatnář. Celá ta procedura pak trvala ještě 11 měsíců, než jsme dostali pasy, poněvadž já jsem říkal, jinak než jako československý občan neodcházím, a 11. července 75 jsme odjížděli. Proč do Německa? Protože Německo jsem znal a v Německu jsem měl také nevybraný stipendium nadace Alexandra von Humboldta. Dnešní generace už asi neví, že tady bylo zakázáno prakticky všechno, a že už v roce 71-72 se zde začaly neoficiálně vydávat, ale promiňte, ono to nebylo vydávání, bylo to de facto opisování textů, které lidi různě psali. A ty texty, samozřejmě, když se dostaly do zahraničí, ať už to byly informace, zprávy, publikace, třeba rukopisy, knížek, tak tam bylo možné je vydat. Protože zde to možné nebylo. A 3 měsíce před naším vystěhováním nás navštívil kolega a přítel z Mohuči, Helmut Lippelt, který říkal, máte nějakou adresu? A já říkám, no nevím, snad do Mnichova. No, 40 kilometrů od Hanovru stojí ve vesnici Edese dům mých rodičů a ten dům je prázdný, je tam jenom teta Elizabeta. A budete tam mít celý dům jinak k dispozici. A tam jsme strávili 3 roky. A než odešel ještě, tak mě pozval na takovou zkusku, pozval tam na tom paní Jiřinu Šiklovou, s kterou jsem taky neznal, a teď říkal, Ludvíku, Jiřina, to je doktorka Šiklová, ta mě bude tady zastupovat, na ní se obracej, kdyby všecko. A jí řekl, kdo jsem já, ona mě ale zná. Když budu něco Vaculíkovi posílat, tak prostě nás dal dohromady a zmizel. A jsme měli prodebatováno s kolegou Otáhlem, že je potřeba udělat něco, aby ti, co jsou vyhození, dostali nějakou podporu, aby tady bylo nějaká instituce, byť sebe menší, na podporu české a slovenské kultury. A tak jsem o tom od začátku, co jsem přišel do imigrace, tak jsem o tom mluvil s Pelikánem, se kterým jsem se seznámil, pak s Pavlem Tigridem a s ostatními. A zjistil jsem, že oni už mají takové marné úsilí za sebou a že se na mě dívali, jako kdybych spadl z Marsu. Tak jsem o tom přestal mluvit. Psal jsem si o tom jenom s Gordonem Skillingem, kterého jsem znal, historikem a politologem z Toronta. V roce 77 napsal dopis jednak Willimu Brandtovi, tehdejšímu předsedovi SPD, a Břežinskému. V tom mě pomáhal Gordon Skilling. A z SPD se skutečně potom ozvali a došlo ke schůzce. Dohodli jsme se, oni sehnali potom peníze na elektrické psací stroje, a nadace sociálně demokratická Friedrich Ebert Stiftung nakupovali za dobrý peníz, nakupovali samizdaty a dělali si sbírku a já jsem ty peníze mohl zase transferovat pro samizdatové dílny domů. Začal jsem vytvářet jakýsi, říkali jsme tomu, domácí podnik.
ukládalo se, kopírovalo, takže jsem mohl z toho vydat i tu knihu Charty. A měl jsem také styk s mluvčími korespondenční tajnou poštou, o kterou se starala Jiřina Šiklová. Od roku 71-72 jsem pomocí Petra Pitharta, který to začal, posílala věci do zahraničí. No a od roku asi 76, když tam tedy odešel Vilém Prečan, tak jsem tedy více méně na to navázala a později, když Petr Pithart podepsal chartu, tak jsem to začala organizovat tak trochu sama. Bylo třeba dát dohromady ty podstatné části exilu, komunikovat s celou disidentskou sférou a s nezávislou kulturou. To bylo ohromné dílo, abych tak řekl, a vůbec to nešlo snadno. A první dopis, který jsem psal Václavu Havlovi, byl na podzim 78 a on mi odpovídal v únoru 79. K další korespondenci už nedošlo, poněvadž ho zabásli a byl až do února 83 ve vězení. Preciznost Václava Havla vyhovovala také Prečanovi a vzájemně, což bylo tedy výhodou. Zatímco mým úkolem bylo, víceméně teda úkolem, který jsem si sama sobě stanovila, to všechno tam venku poslat, aby to tam bylo a pak to zapomenout, což se mi velice dobře dařilo, tak tedy úkolem Viléma Prečana bylo to evidovat a dál to distribuovat. A pokud vím, tak oni se tedy poznali de facto osobně face to face, jak se říká, až snad patrně po převratu. A ten nápad, aby to někde bylo dokumentárně zachycováno, byl skvělý. Nabývalo to jakéhosi smyslu. To, co vypadalo jako taková zájmová libůstka autorů umíněných, kteří si co si nechávali opisovat, najednou dostávalo opravdu jako kulturně politický smysl, protože to někam šlo. V roce 80 jsem se seznámil s Josefem Jelínkem v Erlangen, který už delší dobu kopíroval různé zdejší exilové tiskoviny pro potřebu v Československa. A takže jsem získal pomocníka, ročně nakopíroval asi 140 000 stran formátu A4. A mohli jsme začít nabízet už i knihovnám kopie samizdatů. A tak se to rozjelo a fungovalo to na koleně. O samostatném instituci jsem si ještě netroufal snít. Vždycky jsme mysleli, že budeme zapojeni do něčeho zahraničního. Když Vilém Prečan přijel do emigrace, teda jako vystěhovalec, tak jsem s ním navázal velmi rychle styky a ta jeho myšlenka vytvořit dokumentační středisko mě byla velmi sympatická. V té době již existovala nadace Charty, která disponovala určitými prostředky. A tak jsem jako nabídl spolupráci. A pokud se pamatuju správně, první kopírovací stroj Xerox jsme koupili Prečanovi ještě v Hanovru nadace Charty. A na tom se začalo rozmnožovat různé dokumenty a tak dále. No a pak přišel Jiří Pelikán s tím, že se seznámil s několika americkými kongresmeny a že Reagan z jeho podnětu vznikla National Endowment for Democracy, nadace, která sice soukromá, ale peníze dostávala ze státního rozpočtu Spojených států, která bude podporovat demokratické síly v zemích sovětského bloku a že by tady byla nějaká možnost podpory pro takovou československou instituci. Dal jsem se dohromady s Gordonem Skillingem, vypracovali jsme návrh. My jsme to chtěli představit co nejméně politické, jenomže se ukázalo, že National Endowment for Democracy chce podporovat především demokratické síly v těch zemích. Tak jsme přiznali barvu, že nám jde o tady tuto vzájemnou spolupráci exilu a domova, podporu demokratických sil, podporu charty, podporu samizdatového podnikání a že chceme v zahraničí dělat to, co nemohou doma. Vybudovat archív, šířit
rozšiřovat samizdat a tvorbu, nezávislou tvorbu, jak literární, tak vědeckou, rozšiřovat a dávat k dispozici na západě. 27. ledna 1986 přišel telefonát z Washingtonu, že právě ten den National Endowment for Democracy nám schválili $50,000 na rok 86. Čili jsme se mohli institucionalizovat. No a my jsme založili středisko v Hanovru. 1. března připravila se ustavující schůze spolku, poněvadž jsme byli zapsaný německý spolek podle německých zákonů. A jak jsem byl ve styku s knížetem Schwarzenbergem, a jak byl on informován o tomto, tak jsem mu také telefonoval a říkám mu, v prvním okamžiku mě napadlo, jak by to bylo krásné mít sídlo střediska na zámku Schwarzenbergu, je to blízko hranic, ale pak jsem tu myšlenku zapudil a on říká, a proč? Teď by to bylo v tradici rodu. Největší archív v Čechách byl kdysi Schwarzenbergský archív v Českém Krumlově. Je to blízko hranic, je tady dost místa. Samozřejmě mě velice potěšilo, když jsem viděl možnost panu doktorovi Prčanovi pomoci. Poněvadž co ve svém malém bytě v Hanovru pan doktor Prčan vybudoval, co se mu podařilo vybudovat, to byla báječná sbírka nejrůznějších samizdatových vydání emigrantské literatury a tak dále. Byl to opravdu československý podklad, ale jak byl velice pilný a úspěšný, tak se mu podařilo tolik toho nashromážit, že to přesahovalo možnosti soukromého bytu. Já jsem na hradě Schwarzenbergu měl volné prostory, které ještě shodou okolností byly pro archivy velice vhodné. Jak to bude vypadat? Kde bude středisko v tom zámeckém prostoru? To se rozhodlo 24. dubna 1986. S manželkou jsme přijeli sem do Scheinfeldu. Sešli jsme se s knížetem a spolu s ním a se správcem jsme procházeli zámecký prostor. Tady je pravo kuchyně a kuchyně. Tady ještě něco tu a tam vidět něco z té staré gotiky. Tomu se říká štykturm, grobe štyke, čili to byly kanony nebo děla a tam byly umístěny. Nevím, jestli se s ní kdy střílelo nebo ne, ale myslím, že v 30. válce jo. Je pohled na starý Scheinfeld, to bylo malé městečko. Teďka má ke 3000 obyvatel. A tak jsme sem přišli. Prohlédli jsme to a manželka řekla, to je to místo. No a tak jsme začali 11. listopadu 1986, začali existenci zde na zámku Schwarzenbergu. Knížete to stálo, ta rekonstrukce 110 000 marek. Here at Schwarzenberg Castle in Bavaria, an archive has been established, which amounts to the library of the nation in exile. There are no institutions in Czechoslovakia who preserve this material. It is confiscated at every house search. It is destroyed by the police. Some of these manuscripts, the authors themselves don't possess all these materials. Many times it happens, I'm asked by the authors in Czechoslovakia to send them a copy of their own work because they have not it. This archive is no museum. It's a part of a living underground culture and a vital bond between Czech writers in exile and their home country. Druhá výhoda byla ovšem, že Schwarzenberg leží nedaleko Norimberku,
což byla první velká stanice pro každý rychlík z Prahy. Takže na nádraží tam byla různá setkání, která byla velice užitečná. To všechno umožnilo, že Československé dokumentační centrum na Schwarzenbergu nepůsobilo pouze jako veliký archív, nýbrž jako živý článek spojení mezi vlastí a exilem. Pašovací kontraband, co to bylo? Potištěný papír, časopisy, exilová periodika, knížky, které vycházely v zahraničí, odborná literatura, politická literatura, cizojazyčná. A z domova se dovážely dokumenty, charty, samizdatová literatura a podobně. Začalo to dávno předtím, než Vilém Prečan opustil Prahu. Takže to bylo předáváním nepatrných izolepou přelepených papírů a během několika let se to vyvinulo v dopravu tam i zpět speciálně upravenými osobními auty, posléze karavany. První spojení tedy bylo přes Jana Kavana, který založil tam ještě s Ivanem Hartlem tu možnost posílat to ven a překládalo se to tam. Pak se to rozšířilo a toto tedy fungovalo a začalo to teda být v daleko větším rozsahu po roce 1975, když se zde objevil tedy ten slavný dopis Václava Havla, otevřený dopis tedy Václava Havla Gustávu Husákovi. Takže když Vilém Prečan odjel a v zápětí se začal zabývat tou odvážnou myšlenkou vybudovat středisko, tak už tam řada věcí byla a bylo potřeba ty kanály udržovat v běhu. No kufru bylo o něco zvednuto a udělali ještě jedno dno. Tam vznikl prostor asi 12 cm vysoký s takovýmto půdorysem. To bylo potřeba připravit, naskládat na tu výšku tiskoviny, které se dělaly, potom je vsunout do igelitových obalů, ale tak, aby se tam dali postupně vsunovat, čili takového, jako mají děti hada. No a to se naplnilo, to zacvaklo a jelo se. Jednou státní bezpečnost na hranicích prohlížela 3/4 hodiny a neobjevili to. Měřili všecko. Měřili i v tanku, kolik je tam, jestli tam v tanku něco není, v nádrži. A neobjevili to. Ovšem, toto skončilo na konci dubna 1980, když na hranicích odhalili karavan a hledali se náhradní cesty. Podařilo se vytvořit jednu cestu, kterou ovšem mohli procházet jenom korespondence. To zařídil Bedřich Löwenstein na západoněmeckém velvyslanectví. Jiřina Šiklová to obsluhovala ve styku s jedním diplomatem, který měl od ministra pověření styku s disidenty. Pak došlo k velkému zázraku, že toto pověření styku s disidenty převzal Wolfgang Scheuer, kulturní referent Spolkově německého velvyslanectví v Praze. Jednou za 4 až 6 týdnů se konala velká doprava. To znamenalo někde v lese, odkud nebylo vidět ze silnice, jsme se sešli a naložili jsme 100-110 kilo. Podobnému zázraku, jako byl s Wolfgangem, pomohla Markéta Gecová-Stankevičová, profesorka germanistiky z Vancouveru. A Markéta obstarala spojení s kanadskými diplomaty. A měli jsme potom 2 roky Petra Bakewella, který měl 3 děti a jezdil velmi často, zejména v zimě, na německou stranu hranic. A Peter Bakewell měl velikánské auto, poněvadž se tam musel vejít také kočárek, takže někdy se tam pod kočárek vešla i velká kopírka. A toto byly ty tašky, různobarevné, červené a červené, oranžové, které se naplnily. Dovedete si představit, kolik se tam toho vešlo. Tehdy byly v módě v Česku takové nylonové tašky, do kterých se vešlo 10-12 kilo. Na nákup s tím lidé chodili, tak jsme měli různobarevné,
to Jiřina nakoupila, poslala a takových 10-12 tašek pro určité zákazníky jmenovitě anebo k její potřebě, k jejímu rozdělování. Netušili jsme, že to bude tak krátko. Ještě v létě 89 to netušili ani nejlépe informované západní zpravodajské služby. Tak jak jsme mohli my tušit, k jakému převratu dojde? Zdá se, že vrcholí příběh tady s 17. listopadem, ale není to tam. Všechny ty dokumenty byly sebrány, ale ta práce s nimi, ta zdaleka nebyla hotová. To se muselo potom začít odehrávat tady. Po převratu, po revoluci, jsme se stali na určitou dobou takovou mekou badatelů z Československa. Protože sem jezdili studovat samizdat. Od roku 92 jsme začali organizovat schwarzenberská setkání, což byly tematické konference na aktuální témata. Těchto schwarzenberských setkání bylo celkem 7. Jezdili sem skupina ze Slovenska, takže byli až do konce byly československé a samozřejmě také Němci i další cizinci podle toho, jaké bylo téma a jak jsme potřebovali referenty. Povídali jsme si o problémech transformace vztahu Čechů a Němců, úloze intelektuálů v Evropě, o takovýchto konkrétních věcech. No a kníže tady byl vždycky ministr kultury v roce 92. Gruša jako německý velvyslanec, český velvyslanec v Německu. Jacques Rupnik tady takřka nikdy nechyběl. Ze začátku jsme mysleli, že ta instituce tady zůstane. Například Ludvík Vaculík plédoval proto a říkal, my jsme tady, máme tady naše stanoviště české. Proč se toho máme vzdát? Dokonce vznikla Scheinfeldská výzva na podporu té instituce kulturní, která by tady byla a pracovala na obě strany. To se ukázalo iluzorní, jenže kam? Kam se Slavníkem? Koncem konců naší generaci vymře to spojení s Schwarzenbergem a Scheinfeldem a nikdo mi nepochopí, proč musí jezdit daleko, aby toto schrédli. Ne, myslím, že bylo správné rozhodnutí vrátit to sem a doufám, že bude dále působit. Založili jsme aspoň nadaci Československé dokumentační středisko a ve spolupráci s nadací Bohemie přetransformovali jsme se podle nového zákona na obecně prospěšnou společnost, protože nadační peníze jsme žádné neměli. A v září 2000 se sbírky přestěhovaly do Dobřichovic. Ale potom přišel zázrak, zase zázrak. A to byl ministr Dostál. Ministr Dostál, který podpořil myšlenku jisté symbiózy obecně prospěšné společnosti s Národním muzeem. My jsme jednali o spolupráci a o umístění někde v Národním muzeu ještě s bývalým generálním ředitelem, docentem Stloukalem. Jenomže obecně prospěšná společnost nemůže dostat státní peníze přímo. A tak jsme dohodli, že sbírky veškeré darujeme Národnímu muzeu a Národní muzeum za to převezme starost o naše umístění. Samozřejmě. Já jsem byl rád, že jsem mohl poskytnout ty možnosti rozvoje, uchtení a všeho toho.
jaký vliv to mělo na události u nás, nemohu já posoudit. To musí se nad tím zamyslet ti, kteří tehda byli zde v Praze, v Bratislavě, v Košicích. Já to bych chtěl zdůraznit, že to není české dokumentační středisko, nebož je to československé. Je to dodnes opravdu velká památka našeho společného státu. A živá. A to je to důležité na tom. A co dál? Staráme se, snažíme se o dějiny, říkáme tomu dějiny antitotalitní rezistence. To znamená disentu, opozice domácího a politického a kulturního exilu. Sbíráme materiál, třídíme, vydáváme publikace, ročenky. A teď už druhý rok ve spolupráci s několika zahraničními institucemi podobného zaměření se snažíme získat dotaci Evropské unie na mezinárodní program digitalizace samizdatu. Jestli se to povede, až to bude hotovo, tohle to dílo, pak budu moct umřít, ale do té doby ne, někdo se o to musí starat. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká, beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Takže drak, schwarzenberský drak se před námi schoval. Není ho tady nikde vidět.